Ulice Prahy jsou v létě rozpálené, proto je dobrý nápad vyrazit na výlet do přírody. A možná budete překvapeni, že za fascinující divokou přírodou nemusíte nikam daleko. A dnes vás tam vezmu. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Praha je sice známá svojí úchvatnou architekturou. Naše město ale skrývá i mnoho přírodních krás, které stojí za objevování. Jedním z takových pokladů je i Modřanská rokle, malebné údolí v jižní části Prahy. Nejen pro milovníky přírody a procházek je tohle místo tím ideálním typem na výlet. Kromě klidu a pohody, kterou byste v centru teď prostě nenašli, pro vás máme i milé překvapení na zpříjemnění těchto prázdninových dní. Ale nebudeme předbíhat. K rokli se můžete dostat tramvají. Podle mě by to ale byla škoda, protože k ní vede jedna z nejkrásnějších cyklostezek v celé Praze, podél Vltavy. My vyrážíme z Podolí, kde si půjčíme rekolo. Pokud máte lítačku, máte každý den nárok na 2 15-minutové jízdy zdarma. My naše kola zaparkujeme pár kroků od vstupu do rokle pod rozhlednou Sofie. Ta je tady docela nově, takže se vůbec nedivím, pokud jste o ní ještě neslyšeli. Žádný zázračný výhled z ní bohužel není, ale možná vás na chvíli zabaví aspoň luštění dlaždicových nápisů na náměstí. Jinak fakt nic moc, tahle rozhledna se rozhodně nepovedla. Ale nebojte, chuť si spravíme o kousek dál právě vstupem do Modřanské rokle. Čeká nás 5kilometrová procházka tímto úchvatným přírodním údolím. Cesta je to jednoduchá, pořád po modré. Krátce po vstupu do rokle získáte pocit, jako byste se dostali do jiného světa. Je tu neuvěřitelné ticho, po městském schonu ani památky. První zastávka nás čeká na téhle vyhlídce, kde máte výhled na celé údolí, jako na dlani. Nádhera, co říkáte? Podle mě je úžasný, že máme takovou divokou přírodu hned vedle obydlené části. Jen o kilometr dál narazíte na Libušskou přehradu. Ta je velmi citlivě zasazena do celého údolí a napuštěna je potokem, který vás bude provázet po celou vycházku. Pokud je vám 5 kilometrů málo, můžete se ztratit jednou z mnoha odboček, kterých je tu spousty. Zpravidla se jedná o cestičky do jiných částí kolem Prahy, jako třeba Cholupice. Určitě se ale nebojte jednou z nich vydat. Objevíte další přírodní krásy. Jako třeba my s Lukášem jsme objevili tyto malé vodopády. Na konci hlavní trasy vás každopádně čeká ještě rybník Kalibárna. Není úplně jasné, jak tento název vznikl, ale jasné je, že zelenější rybník zase jen tak neuvidíte. Procházka kolem něj je každopádně příjemná, obzvláště když víte, co vás čeká v závěru výletu. Tím zlatým hřebem je Písnice, kam jsme právě dorazili. Část Prahy, která ale Prahu vůbec nepřipomíná. Zapomeňte na činžáky nebo novostavby, je to tady jedno venkovské stavení vedle druhého. Ale hlavně je tady jedno z nejlepších byster v celé Praze, Café Jasoň. Lepší zakončení výletu jsme si ani nemohli přát. Tak co, Lukáši, co si dáme? Tak já zkusím třeba ten nudle rámen. Ta domácí houska je naprosto křupavá, úžasná. Tak je super, že mají k každému jídlu i vinné párování. Tak na zdraví. Tím je náš dnešní výlet u konce. Tak co, jak se vám líbí Modřanská rokle? Budu rád, když mi to napíšete do komentářů. Stejně tak vaše tipy na další krásné přírodní oblasti v Praze. Za sebe musím říct, že mě vážně těší, že v Praze máme právě takováhle místa, kam se vydat na delší procházku a odpočinout si od toho frmolu v centru. A pokud si chcete odpočinout a ještě si u toho na ničem pochutnat, úplně vám postačí, když se vydáte do jedné z legendárních pražských kaváren. Kam si chodili na dortík nebo drink posedět český prezidenti a kde se zaručeně chcete cítit skvěle. Podívejte se na naše nedávné video, odkaz na něj najdete dole v popisku.
Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek. Na viděnou.